Dávám switch, jsem bravu, paráda, jdem na to. Mapa velká jak hovado. Bude se tam na někoho najít. Držíme se spolu, jo. Oblíbený auk. Jo, jsou vpravo od nás. Ježiš, to měla vrát tu mapu. Jo. Tady je budeme mít manuš. Viděl jsem je tam. Jo. Jeden dead, druhý dead. Vrát se jedna za dík vidět. Beš, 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 budu tě zvrat. Čekni to, co tam vidíš. Budou na druhé straně té ulice, no. Tam už jdou. Na té hlavní cestě. Nice. Vytlačíme to trochu. Slyšíme? Jo, hlavní cesta. Nice. Granát. Vady. Dead, druhý. Jsou tam další, další. Chci zvednout, když se vrátíš. Dík. Hodím tam granát. Kde je vlevo? Jo. Vlevo, ještě jeden. Má nějaké hity. Bacha, míří tady. Jsem 16. Je vlevo furt. Zazadu taky střílí další. Je vole depot a dva lidi, tak bacha na to sedíš, tak byste. Tam neběhej za mnou. Jedno jsem si dal na toho zvednu. Nevadí, nevadí. Dali jsme 5 kilů a oni dali jenom pár zatím. Zkusíme jim dozad nějak kolem, půjdeme rovně. Půjdeme tím bazarem. Slyšel jsem to. Oni jsou furt v té hlavní ulici, no tam. My jsme mohli překvapit, když si pohneme. Zada. Střílel po mě. Jaj, má jedno HP. Tady ne, tady ne. Půjdeme pořád. Dala. Tady je budeme mít všechno před co. Schovej se za něco. Shit, střílej tam, střílej. Zada, zada, zada. Jo, jde nahoru. Mám ho. Venek. Jo, vpravo, jsou, jdou k nám. Asi mám ho. Dostávám z bazaru. Vidím ho. Dead. Ještě tam jeden. Mám 1%. On taky. No, ale... Píča headko, mě jsem dal. Ajajaj, kurva, kurva. A drž. Chceš dole, já mám tě. Já mám tady. Jsou tam dva vedle sebe. A pořád nám jdou z té druhé strany. Jsme v kleštích, ty vole. Ne, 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 low, medic a support za ním. No, dva jsem dal. Nice. No, ale medica jsem myslím dal, kurva. Nevadí, máme 12. Řad nám utíkají, sice ti jedni, ale už máme nějaké posily, tak... Snad. Já si vymyslím. Píče, sedy je zabíjení za 70, vole. Dva za sebou, nice, mám. Na střechu.
Tak. Co vždycky jak někoho zabiješ, tak ho chvilku hlídat, protože oni většinou to nějak přibíhají. Tam. Tam. Vidím. Jde, jo, da, mají tam damage, jsou dva dead. Jsem nepříjemně na střeše. Ty jsi spadl dolů. Zvedli se. Dobré, mám je. Hlavní ulice. Mahejte. Pravo. Pistolku na pič. Ty krávo. A kde seš? Tady seš. To nejde, vole. Byť. Pojď pryč. Jsou tam, no ale... A... Chci ho najít amo. Sjedu obejít. A my tu máme nějakou stopku, takže... Amo. Mám nějaké amo, jsem zebral. Zvedu. Já jsem jim dozad běhl, jednoho jsem tam knifl. Ne, nešel zvednout, špat. No zadá, už vám tam vyhají zase. A shit, z druhé strany je to žena místo lekarničky brokovnici. Zvedli se tam na cestě. Lekarničku mi tady hoď, dík. Bacho. Hnedku, já jsem zrovna měl granát v ruce. Yep. Jak se neutek? Oh shit, ještě jeden. On narodil další. Haus. Posily z Bostonu. Ty vole, co to tu je? Co to je? Já si vezmu na česnacku z něho, díky. Milion asistence potlačovající. Tam už nevěděli, kam jsme mají kleknout, aby se schovali tu. Já ho vidím. Těžká palba. Mám ho. Get your med, kid! Kde? Zada. Mám ho. Proběhl kolem mě, dal. Ok, ne, pořád je tam jeden. Nevím kde je. Mrtvý. Tam je. Jsou tam dva, ještě. Ty vole, zas jsem předjel. Ježi, on má G18. Whatever. Že jsem nerevný dneska. Zakentané trošku. Ty vole, tak to jsem se spavl zhruba hned. Přímo do spavnu. Myslím, že zase potkáme ten tým, co tam je. Jo, je tu.
Zase pada má jeden tady leží. Ty kráva, já jsem si dal, jsou tam dva. Jo, těch je víc. Zada. Co se moc? Včas ale také válka, dobře.